Krásný večer. Já teď odpovím na otázku, která mi přišla v rámci kurzu Láska, tělo, intimita, ale je tak krásně univerzální, že jsem se rozhodla k ní udělat veřejné vysílání. Milá Deniso, neumím reagovat na to, co se mi nelíbí. Když mi někdo něco ošklivého náhle řekne nebo udělá, v tu chvíli jsem tím zaskočena a nechápu, co tím sleduje, proč tak se mnou jedná. Vůbec nemám slova. Jako bych se odpojila. Jako bych byla v bublině vzduchoprázdna. Mám to od dětství. Často, když po mně někdo chce okamžitou reakci, všechno se ve mně odpojí. Když jsem v klidu a uvolněná, umím reagovat. Tak a to je tak krásný popis. Já se k tomu ještě tady vrátím. A když mi někdo něco ošklivého řekne nebo udělá, jsem zaskočena a nechápu, co sleduje, proč tak se mnou jedná. Vůbec nemám slova. Jako bych se odpojila, jako bych byla v bublině vzduchoprázdna. A tohle mi připomíná situace, které v různých souvislostech jsme zažívali všichni v našem životě, a velmi často mají kořeny právě v našem dětství, kdy se něco přihodí a my jsme takzvaně perplex. Zamrzneme. A protože to, co se děje, tak to bolí. A protože to bolí, tak my se jakoby zmrazíme anebo odpojíme. A v tu danou chvíli nám tohle zmrazení a odpojení slouží. Vlastně nás chrání. Chrání nás před bolestí. Ale logicky později je pro nás velmi dysfunkční, protože nám to znemožňuje reagovat tak, jak bychom potřebovali. Znemožňuje nám to jednat, znemožňuje nám to se bránit. A my potřebujeme mít napojení na své pocity. I tak, jak píše žena v dotazu, když jsem v klidu a uvolněná, umím reagovat. A proč? Protože když jsem v klidu a uvolněná, tak cítím, co se pro mě děje. A když cítím, co se pro mě děje, tak můžu reagovat, můžu se rozhodovat, protože cítím, protože vím. Naopak, když jsem ve stavu odpojení, zmrazení, nebo, jak píše, v bublině vzduchoprázdna, tak necítím. A když necítím, nedokážu reagovat, nedokážu se rozhodovat. Pocity jsou naprosto klíčové proto, abychom navigovali svoji cestu životem. Je to pro mě správné, je to pro mě dobré, nebo naopak ne? A pochopitelně spoustu věcí vymýšlíme hlavou, ale pokud zůstaneme pouze u hlavy a přemýšlení, tak se nedokážeme rozhodovat pro sebe správně. Protože pro rozhodování jsou zcela klíčové naše pocity, které potřebujeme vnímat a potřebujeme s nimi být v souladu. A pocity cítíme, když jsme ve stavu uvolnění, když jsme ve stavu ukotvení se ve svém těle. Opak je zmražení, svalové napětí, a to jsou třeba i adrenalinové situace. A nám, když nám jde třeba nějakým způsobem o život, nebo náš systém vyhodnotí, že nám jde o život, nastoupá nám adrenalin, tak my se vlastně znecitlivíme. A to znecitlivění může být v daném okamžiku funkční, ale z dlouhodobého pohledu není. A proto my se chceme dostat do takového způsobu života, kdy jsme v kontaktu a souladu se svým prožíváním. A někdy to znamená, že se potřebujeme naučit svůj systém sklidnit a vnímat i ve chvílích, kdy máme návyk tam nebýt a odpojit se. Co nám k tomu pomáhá? Je to například náš dech, prohloubení dechu, zastavení se v těle, zastavení se v sobě, vnímání svého těla a svých pocitů. Právě proto je tak obrovsky silná práce s dotekem a s masáží, kdy my se díky vědomé láskyplné masáži nebo díky vědomému láskyplnému doteku začneme dříve či později dotýkat právě i svých pocitů. I těch, které jsme v sobě třeba potlačili. Proto
Mnoho lidí zažívá v oblasti intimity s partnerem někdy turbulentní emoce, protože když se otevíráme do intimity, do hloubky toho setkání, když se uvolňujeme a odevzdáváme, tak se spolu s tím může zvednout i proud emocí, které jsme v sobě měli třeba potlačené. A nebo když se nás někdo láskyplně dotýká, láskyplně nás obejme nebo na nás jenom přiloží ruku, tak i to může spustit vlnu emocí, smutku, pláče. A v podstatě se uvolňuje to, co jsme v sobě dlouho dusili, protože jsme se toho báli, protože jsme se báli cítit. Ale my potřebujeme cítit. A ta naše schopnost cítit, prožívat a vyjadrovat je obrovsky očistná. Když víme, jak prožívat své pocity v jejich plnosti, ale aniž bychom do toho přidávali nějaké další myšlenkové drama. Pocity jsou od toho, aby byly odžity a vypuštěny ven. A spolu s tím přichází uvolnění, sklidnění a vystředění. Naopak, když se snažím svým vlastním pocitům unikat, tak je to obrovsky vyčerpávající. Opravdu to vyčerpává fyzické tělo, vyčerpává nás to energeticky, psychicky a oslabuje to i naše tělo, náš imunitní systém. A to určitě nechceme. Spolu s tím, jak to říkám, tak chci zvědomit, že tenhle mechanismus zná v podstatě každý z nás. Neznám člověka, který by měl nějakou ideální 100% výchovu nebo ideální bezbolestnou cestu životem. Něco takového je v podstatě v lidském životě i nemožné, tak jako je to v příběhu Buddhy, kterého se snažili uchránit před tím, aby poznal bolest a on vyrůstal v přepichu, v hojnosti a snažili se před ním skrýt cokoliv, co bylo bolestivé a složité. Ale on stejně v určitém okamžiku svého života zjistil, že bolest je součástí života, že lidé jsou nemocní, že umírají. A začal se zajímat o to, jak najít něco, co je nadčasové, v čem se můžeme ukotvit. A to je vlastně, kdy potom začal meditovat a začal hledat určitou stabilitu v sobě. Protože pochopil, že venku se všechno mění. A ta stabilita v sobě neznamená, že bychom byli odloučení od svých emocí, ale že dokážeme je naplno vnímat a současně ale nutně nereagovat třeba v nějaké panice na emoce, které pro nás můžou být velmi silné, ale dovolit si je vnímat, cítit a současně vnímat. S určitým odstupem, ale i plností v prožitku. No a teď zpátky k tomu dotazu nebo k tomu sdílení. Neumím reagovat na to, co se mi nelíbí, když mi někdo něco ošklivého náhle řekne nebo udělá. Mně tady k tomu naskakuje pocit vylekaného dítěte. Jo? Já si myslím, že je možné, že i v daném tom dospělém životě pak vlastně přichází taková ta spontánní dětská reakce, kdy se ve mně všechno uzavře, všechno zatne, a já nevím kudy kam. A pak je to vlastně i o takovém laskavém provázení sebe a svého vnitřního dítěte. O tom, že si dovolím pobít s tím, jak se mám, co potřebuji a že se sama o sebe naučím pečovat. Což je velké téma, protože jako děti jsme často byli nějakým způsobem stimulovaní, abychom ignorovali a překonávali svoje pocity. Ale my se tu laskavost vůči sobě můžeme naučit v jakémkoliv pozdějším věku, i kdyby nám bylo 50, i kdyby nám bylo 70, nikdy není pozdě s tím začít. A je to právě ten laskavý, láskyplný přístup k sobě, který nám umožňuje se ukotvit a reagovat z místa vlastní síly a z vlastního napojení. Patří k tomu taková jemná cesta, kde se učím být v napojení na svoje prožitky. A čím je toto silnější, tím méně mě pak zaskočí i něco rychlého a náhlého. Jinak bych k tématu otázky doporučila, napadají mě tři kurzy nebo tři cesty, které se navzájem doplňují a které to umění zacházení se svými pocity a potřebami a komunikací nádherným způsobem prohlubují.
Ten nejkratší a nejjemnější z nich je přepis limbického otisku, což je vedená meditace, kterou spolu s Richardem Vojíkem pořádáme jako takový 5-hodinový online program každých pár měsíců. Další, co mě k tématu napadá, je můj online kurz Láska je tvůj zdroj, který mám otevřený pro ženy a kde velmi, velmi silné téma je právě láskyplné napojení se na sebe. Patří tam i léčení vztahu s maminkou, léčení svého vnitřního dítěte a je to opravdu cesta takového laskavého vnímání sebe, které když se naučíme, tak nás to v životě obrovským způsobem uklidňuje a posiluje. A třetí, co bych doporučila, je nádherná a bez nadsázky život měnící zkušenost. A to je náš 10-denní výcvik Kortač, výcvik vědomé práce s tělem a s dotekem a s intimitou, kde se také dotýkáme i témat, která jsou třeba zasazená do našeho dětství. Protože jakmile začneme pracovat s tělem, a věnujeme mu láskyplnou pozornost, věnujeme mu láskyplný dotek, rozdýcháme to tělo, rozpohybujeme ho, tak to tělo začne cítit. A postupně začíná cítit i to, co v životě nebylo ideální, co nebylo optimální, kde něco bolelo. A tímhle způsobem se ozývají i starší zranění, která když v sobě přijmeme, prožijeme a odpustíme, vypustíme ven, tak nám to dodává obrovskou životní sílu a vnitřní stabilitu, která je právě způsobená tím ukotvením v sobě. Tak to jsou další cesty, které bych k tématu doporučila. A pamatujte, že ten základ je laskavé vnímání svého těla a co se ve mně odehrává. Protože i když se přechodně můžeme dostat do situace, kdy máme pocit odpojení, zamrazení, vzduchoprázdna, necitlivosti, tak když si dopřejeme chvilku času a spojíme se se svým dechem a pohladíme nějakou část těla, kde cítíme napětí a stažení a jsme sami se sebou takový trpělivý a laskavý, tak většinou během chvilky, i kdyby to bylo pár minut, ale zpravidla stačí i méně, se naše pocity znovu dají do pohybu a spolu s tím pocit napojení na sebe, ukotvení a vnitřní síly.